Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z pirátského Pixel Piracy. Joho, přesně tak. poplujeme dál, ty bláho, máme odkryto spoustu mapy. Level 10, hele, schválně vyzkoušíme level 10 ostrov. Je nějaký blížší level 10, tohle asi nejbližší, co? Zkoušíme ten vrou. Pojedeme ještě do jednoho města. Lidho! Jen tak jako pro zajímavost se podívat, abychom tak nějak jakože prozkoumali, co a jak a kde se nachází a co se dá kde dělat, protože přece jenom mám takový pocit, že po porážce 4 legendárních pirátů naši kluci hold už prostě asi pověsí pirátství na hřebík, zakotví v nějakém přístavu a budou se oddávat rumu místním slečnám a možná nějakým kartám nebo něčemu takovému. No ale nebude to snadná cesta k pirátskému důchodu, protože nás ještě tady zastavili nějací nepřející konkurenti a musíme jim dát za vyučenou. Naše kanonáda tady. Nám střílí na kapitána. Šmejdi. Pojďte na ně. Ne. Fú, ty bláho, to bylo tak. Rychle pryč z okraje. Zapněte tohodle. A teď zapněte tohodle. Ježíš, proč ty tady chodíš kolem nich? Zapněte tyhle dva. A teď zapněte tohodle chudáka. Ježíšmarja, já si pamatuju, jak úplně na začátku, že jo, si to pamatujete určitě taky. Jsme začínali, jak ty boje byly takový, jakože jsme fakt museli plánovat pomocí té funkce. Ale tady je papouch. Papouch tady je. A na papoucha kašleme. Na celou tu loď kašleme. A fakt potřebujeme do toho města, protože podívejte se na naši loď, oni nám docela dobře zrušili. Ale běžte z toho v okraji, jako to... Já tomu v okraji fakt nevěřím už teda, jo? Protože... Koukněte na to, jak je celý zničený. Takže plunder. Máme prašule. A můžeme teda pokračovat do toho města. Jo, ono nás to, jasně no, ono to totiž ukazuje, jakože nás to vede tudyma, jo. Jenže ono nás to doopravdy vede tudyma, takže nás to stejně zastaví. Takže kdybychom jeli sem, tak pojedeme přes ten ostrov. No. Ta hra nám lže, snaží se nám nabulíkovat něco, co není pravda. Ale my se nedáme, protože nevím. No. Nevím, mám takový pocit, že už nemáme příliš velkou konkurenci tady ve světě Pixel Piracy. A opravíme, ne world map, ship setup, opravíme naši loď. Ježišmarja, to jsem neměl dělat, když na tom stojí, to mohlo dopadnout hodně blbě teda, ale budíš. Počkat. Zaplatíme všem. Kde jsou ale naši uklízeči? Ship crew, jasně, dobře. Jak jsme na tom s hladem? V pohodě, jo. Morálka ani hlad už nepředstavuje sebe menší problém. Naši uklízeči VM Lutruko a Al Sex Smith. Tady náš sex. VM Lutruko a Sex Smith, jasně, uklízej bobky. Abych pravdu řekl, možná by to chtělo i třetího piráta, ale na to kašleme asi. Ships, jdeme, kapitáne, pojď. Koupíme ovoce. Nemají náhodou zase někdo nějakou tu... Nemají ty kurdě? Nemají kurdě, dobrý. Takže...
Takže nebudeme potřebovat zatím ovoce. Možná nějaký cestou nakoupíme, ale tak když už jsme tady, tak koupíme ovoce, ježišmarja. 13 000 zlaťáků. Fruits, citrus, watermelon. Koupíme nějaký seabiscuit, aby jsme měli Captain's Ale, ha, pití pro všechny. No tak to si koupíme. Všechno koupíme. Ale možná vezmeme nějaký quest i. Bez randa aspoň. Nechci teďka, chci tady, tak, bombs, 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 vidíte, bombs, tady jsou bombs. Šup, všechny bombs. No, všechny asi ne. Dobře, tak, stačí, to by mohlo stačit, ne? A on tady, Scott Temer, jasně, zabijeme Scotta Temera. Dobře, zabijeme Scotta Temera, nemáme nic lepšího na práci, zabijeme Scotta. Máme spoustu dělových koulí, které si ještě nesmíme zapomenout, hlavně dát teda na palubu, protože z čeho by pak hoši stříleli, že jo, tady naši. No. Já jsem si říkal, co to udělat tak? Tady se budu pouštět do stavění lodi, ale to se mi nechce. Že bych to zvedl, jo? Že bych tady prostě nechal další palubu, takhle bych to zvedl a najednou tohle bychom museli takhle zase ohraničit, nebo bychom měli trošku vyšší loď. Protože mě vadí, jak mi střílejí. No, to je jedno. Teď to vyjde na stejnou vlastně stejně, takže to nemá cenu. Nebo nemá to smysl. Jo, a ještě jsem chtěl teda rozdat asi nějaký to ovoce, aby hoši měli. Dopičkej, ale ten room jsem chtěl rozdat. Captain's Ale! Chlast pro všechny, hoši, chlast pro všechny, pojďte se napít, nikdo se nejde napít, tak si trněte nohou. opravuje někdo tu loď? Opravuje tady. Dobře. Protože opravdu je potřeba na tom zapracovat, hoši, ale má někdo ještě opravárenský nějaký, ale ty nevaříš, tak bys mohl být i opravář, co? Ship crew. Repair. Ship repair. Hele, máme jeden. No, tak bude ship repair. A můžeš začít opravovat. No. To on si to nějak asi sám najde. Zjistí. Hele, tady je quest. No, tak to je paráda. Tak tam jedeme. No, počkej, tak to vezmeme takhle a schválně si, no, vezme nás to přesto, že jo. Takže budeme muset stejně bojovat s těma pirátama. Nemůžeme obeplout. Co kdybychom zkusili dát, protože ono nám to dá na výběr, že jo, zautočit anebo se vyhnout, tak co kdybychom se zkusili vyhnout tomu boji, protože proč s nima bojovat? Možná kvůli penězům, to je jako leda asi, jo, to je jediný důvod, proč bych, hele, escape, dáme escape, 60% šance, vyhli jsme se bitvě, super, nemusíme bojovat, nejdeme dál, musíme manuálně. Dobře, tak jo, vidíte, na té mapě se, ulož to, na té mapě se ještě píše s těma legendárníma pirátama, jednou jsme zabili. Taky mohli být odstupňovaný, to by bylo fajn, kdyby byli prostě jeden, takový jako ten základní legendární pirát a pak byli těžší a těžší, až by byl úplně nějaký ten hlavní boss. Já se nedostanu na mapu, když pluju. To není fair, já se chci podívat hnedka, ne, za 2 sekundy, to není fair. Tak. takže máme jednoho ze 4. Renown, to je jako jak jsme známí, asi myslím, že to bude něco takovýho, ne? Pojďte, jdeme na ně. Koho máme zabít? Tohle. To je hnusák, teda toho sejmeme, to je slabý ještě ke všemu. Prásk. A už si to řeže. Škoda, že to nejde přiblížit, dřív to šlo přiblížit. Nejde to přiblížit puskem? Nejde. Ježiš, to je hrozný masakr, ale zapne ho. Proč na něj nestří? Ale jako hoši, s těma koulema, když utočíme na ostrov, byste se mohli uklidnit. To vám nebudu lhát, protože občas se trefíte trošku blbě. Tak, doplníme munici aspoň. Tady dojdeme, ale tady máme nějaký, tady mám, no, tady jenom krab. Zabijeme kraba.
Jo, strom banánový jsme neměli. A jako by jsme ho potřebovali ještě. Ach jo. Až by se mi chtěl říct, že Pixel Piracy trošku chybí endgame content, jakmile dosáhnete určitýho levelu s těma svýma pirátama. A věřte tomu, že bychom klidně mohli začít dřív, že jo, s těma legendárníma, ne až teďka. Já jsem vždycky extrémně opatrný ve všech těchto věcech, takže tady level 10, tak zajdeme sem, to bude rychlejší. Takže já většinou prostě nejdu hnedka jako hr, ono to třeba nějak vyjde, nebo jo, já prostě hezky, až mám fakt 120% jistotu, že to vyjde, tak teprv jdu na to, no. Což je občas taky na škodu. Ale mohli jsme začít daleko dřív, no. Oni ty legendární zas tak legendární nejsou a ježíš, tak je zabijeme, proboha. To je fakt, já jsem měl zabít netka na poprvý, protože se s nima aspoň nemusel bojovat zase, nebo vyhýbat si jim zase teďka, no. Tak, hezky, postřelujte, hoši, prásk, boom, to je nádhera. Oni, než dojdou ke svým kanónům, tak už mají půlku lodě v háji. Au! Jdeme na to, jdeme, výsadek. Vzpomeňte si na svůj výcvik a přežijete to. Au, možná. Jdeme, rychle pryč. Z okraje. Největší Ažiš Krista, to je. Ty bláho, občas jako někteří naši teda na tom byli docela Brian, wow, to schytával těžce, Leopoldo to schytával těžce a Horke to schytával taky, a Bazil je v jednotce, Bazil je v tréninku, tak to jo, Bazil je v tréninku, jsem úplně zapomněl na Bazila, že je v tréninku, ježíš, zase tahle. No jasně, jo, oni to mají udělaný, to je ten chat, nebo ten text tady, už vím, proč to tam je. Ty bláho. Hele, knížka. Ta spadla dolů, kašlu na ní. Kašlu na knížku. Spadla dolů. Já takhle z toho nic nedostanu, no, to je fakt, no, no to je jedno. Jsem doufal, že bychom třeba mohli dostávat věci ještě takhle za to, když to takhle zničíme. Přece jenom dostáváme ten stavební materiál, což je taky zvláštní, že jo, když tu loď sejmeme, takže dostáváme stavební materiál. Tak bychom mohli dostávat i knížky. Ale zase je fakt, že vylovit kus lodi zničený. Bude asi něco jiného, než vylovit knížku mokrou, to asi pak nebude moc ke čtení. Dobrý, tak jsme zpátky, quest je splněn. To renown se nám zvedá i za běžné tady střety s okolními piráty, ale k čemu slouží, to mi ta hra neříká, to bude určitě na nějaký Wikipedii a mě se tam, jak už jistě víte, vůbec nechce ale chodit. Takže na to kašlu. možná, jestli to bude určovat nějaký skóre, jako pak závěrečný. Claim bounty, co jsme získali. 2088 zlaťáků, což nás vůbec nějak jako nezajímá extrémně, ale je to dost zlaťáků. To je dost zlaťáků. Mohli by přidat, že si může člověk kupovat loď, jako kompletně třeba vybavenou se vším všudy. 10 000 pic ho tam a máte loď. Chtěl jsem se kouknout 2338, dobře. Jo, to by taky nebylo špatný vůbec. Díky, kapitáne, šup.
tady žádný, tady jsem si nemohl nakoupit jako trénink nebo něco takového, nemohl. Nějaký skillbooky. Když už jsme u toho a budeme takhle projíždět, tak jsem, tak jsme mohli to, tak jsme mohli třeba vzít to, vzít, ale už mají zase kurdě, mohli jsme vzít, kurdě, jak se tomu nadává, nějaký zvířata. Nějaký zvířata. Běžte si léčit, kurdě, ryb máme, habakuk ještě a dělový koule tam dáme, tady jednu ještě takhle sem. Tak, běžte se nažrat a my jedeme dál, my jedeme dál, my jedeme dál. Tady další město. Pojedeme zase do dalšího města, město tam nechce do dalšího města. Pojedeme dál. Ostrov číslo 10. Level 10. Uvidíme, jestli tam dojedeme. Teď se bude sranda, že ten ostrov na levelu 10 bude paradoxně daleko silnější nebo těžší, než, než to setkání s tím legendárním pirátem. Já si fakt myslím, že to bude těžší. Protože já mám takový pocit, že prostě ten legendární pirát je fakt level 10, to není, jak tam mají 10 tisíc, jo, to není rozhodně, ale je to prostě level 10. Budeme všechno, všechno, co půjde, tak se budeme vyhýbat a poplujeme dál. Nebudeme se zdržovat. Jo, tak setkání s piráty minout úplně nemůžeme, musíme teda se jako vyhnout, jakože máme tu 60% šanci, ale ostrovy můžeme obeplout, prostě tam se zastavovat nemusíme. Stejně tak jako města. Takže hoši, hoši tady dlabou. Jo, ale jakmile to dám na horní palubu, tak žerou jenom to a nežerou to, co je dole. No. Škumlha. No. No. Ten ostrůvek je malinký. A oni vypadají docela silně. 360 života, 370 života. Ty vypadají docela dost silně. Ním se dá, ním se jenom naši tady staříci, že stará parta je silnější než oni. Hoši, běžte tam nakouřit pár dělových koulí. To je výhoda útoku na ostrov, protože jaksi můžeme střílet do aleluja. A hezky je oslabíme. Ale střílejte, předstřelujte, sakra. Oni jdou na nás. Připravte se, připravte se. Oh, no. Sakra, hele, vy hoši, vy střelci, vy jste fakt dobrý, ale jste slabí. Střílejte, než nás na loď. Oh. Ty, ne, co to je? Kdo to je? Kdo to, co? Někdo umřel? Ne, nikdo neumřel. Fuj. Zaplatíme morálku. Nikdo neumřel, ty bláho, ale někdo měl na kahánku. Kdo měl na kahánku? Gajle, no, dělostřelec, já jsem říkal, ať odejde, ty bláho. Ten vůl střílí dolů, protože tam spadl pirát, ještě nebyl mrtvej, on tam spadl a proto on tam střílí. Ty vole, ach jo, ne, ship setup, musíme dostavit tady tohle to. Tak, něco se, oni totiž stříleli ještě na palubu, no, blbci. Tetrabuš, i ty ústřice jsou nějaký silný. Tetrabuš nám dá morálku, myslím, že. 100 zlaťáků a plenky jsme dostali. Nekupte to. Co jinýho, co lepšího si může pirát přát najít v truhle? Zakopaný tady, ona nebyla zakopaná, ale chystali se k tomu určitě ji zakopat. Co jinýho si může takhle přát pirát, který najde poklad, než aby v tom bylo 100 zlaťáků a plenky? Jo, hold, už se připravujeme na ten důchod, no. Takže to byl ostrov level 10. Jako jo, není úplně nejlehčí, jako určitý riziko tam bylo v tom smyslu, že teda nám mohl zemřít nějaký pirát, určitě by nás neporazili jako všechny, ale někoho by asi zabili. Ale ta taktika, že na ně budete střílet prostě dělový koule a necháte je přijít na loď, je prostě strašně snadná a bez problému takovýhle ostrovy poráží, takže
Taky žádná výzva, ale já nevím, hlavně nevím teďka, jak to je s tou obtížností, protože když my jsme začínali tenhle Let's Play, tak to bylo jinak, než to je teďka, že jo? Protože mezi tím vyšlo spoustu pečů a já vůbec nevím, protože od té doby jsem samozřejmě nezačínal nějakou jako novou hru nebo něco takového. Co tady je? Goods nechci. Ships tady je, ale ships taky nějak nechci. A tady vůbec vlastně nic nechci, takže mohli bychom rozdat nějaký body talentový, ale na to kašlu teďka asi, to vás stejně taky nezajímá trávit ještě zbylých pár minutek téhle epizody na přerozdělování bodů, to není asi moc záživná část téhle hry, takže to přeskočíme a udělám to třeba na začátku příštího dílu, respektive předtím, než začnu natáčet, abych vás tím neotravoval. Ježišmarja, to je nějaká tady vichřice, blízkavice, všichni jsou z toho mokrý úplně, hlavně, že se můžou víc schovat teda do podpalubí, no. Že hlavně, že tady máme jednu, dvě, tři paluby a dvě v podpalubí, tady můžou se schovat úplně všichni. Ale evidentně se schovat nechtějí, chtějí být na palubě a hezky si to užívat, to krásný počasí. To je lodička, prosím, no stejná jako všechny, který jsme zatím potkali, ale vypadá teda jako mohutně, no. No, to jsou krásný zásahy tady, to jsou krásný zásahy, ty dostaneš rum navíc, chlapče. Jo, co to bylo? Už se to začíná trošku sekat, abych pravdu řekl, jakmile se toho tam děje na té palubě trošku víc. Pojďte se seřadit, protože jdeme. Au. Ne, sakra. Ne! Doháje. Ježišmarja. Tak. Tady začínají trošku do tuhýho. Proč tam nejsou všichni? Proč se to tak posouvá najednou tak pomalu? Jo, oni tam nejsou všichni, protože tam všichni jsou. Teda jako z těch našich útočných. Ale začíná už jít do tuhýho, takže si to tady bude muset trošku vyléčit, jo? Budeme muset použít naše dlouho nastřádané předměty. Tak, kdo ještě je na tom bledě? Leopoldo, ty dostaneš taky elixír. Tady byl ještě někdo, tenhle tady byl. Co tenhle, co Bazil, on je Bazil je v tréninku, aha, tak jo, proč je Bazil v tréninku, sakryš? Dobře, jsem ho tam dal, že jo, tak mu dáme rozary, ať má nějaký předmět. Ale on nemá pistol, jak to, že nemá pistol, do háje? Proč mu nikdo nedal pistol, sakra? 228. Pojďme dolů. 228 bude asi nejvíc, co zvládá, co? No jasně. Tak tady máš za 2,28. Co ty? Ty jsi na tom taky tak jako bledě. A dál, 67 ty máš, ale taky potřebuješ elixír. Ty elixíry jsou fajn, protože, nebo vůbec to léčení, protože to přidává po 10 nebo jako 20%, že jo? Takže je jedno, kolik oni mají zdraví. Když je to procentuální, tak se to hezky přizpůsobí. Jak to, že VM Lotruko nic nemá? Dobře, VM Lotruko je ship crew. A jak to, že měl tak málo života? Sakryš. Celý to zapauze. Co je tohle? To stan? Jo, je omráčený. Kdo je tady? Pojď sem. Zapte tohle. Tak, teďka zapte tohle. Co vy tady? Zapte tohodle. Ty zap tohodle. Ty taky zap tohodle. A už se dostáváme zase zpátky k tomu taktickému boji. Kde je tady úplně na tom minimu? To je nějaký nepřítel. Jak jsou na tom naši? Naši jsou na tom zatím docela dobře. Ještě mrkneme teda tady. Tady, myslím, že tam byl někdo fakt nízko. Bazil asi, co? Bazil, zase Bazil.
Bazile, ty mě stojíš teda, jo, to je morálka, potřebuji hlad mu doplnit, sakra, tak nic. Šup, šup, šup. Šup, šup, šup. Tady se, tady statečně bojujou, ale sami, a to není dobrý. Do sami. Randall tady sám bojuje, chudák. Dobrý. Tak jsme porazili. Ještě tady zabijeme, co to bylo, psa nějakýho, nebo... Fuj, ty bláho, to už prosím bylo zajímavější tohle. To už teda jako opravdu jo. Tak. Jako ono by se to mohlo zase třeba, víte co, jak se tomu říká, scalovat. Jakože podle toho... kolik... Jaký vy máte level, tak se scalujou nepřátelé, to by taky nemuselo být špatný. Kašleme na loot. Je to tady, ale oni jsou zase úplně jako bez morálky. Stojíte mě čím dál tím víc peněz, hoši. Ještě tady do místnosti na hraní. Plunder, 1125, to je krásný. V tom dešti se to nějak trhá a my budeme pokračovat. Ostrovy přeskočíme a hold budeme muset bojovat tady s těma pirátama. No, mohli jsme to tady vzít vnitřním okruhem, ale to by samozřejmě asi nebyla sranda, co? Jo, proč se by to přehodilo teďka takhle? Zajímavý bude ovšem se dostávat pak tam. Zase, to bude hrozný. Mohli bychom vykopat ještě poklad cestou teda, tady by měl být poklad nějaký. Tady odezdat quest a tak dále, no. Jako, je toho docela dost. Ale myslím, že tím hlavním cílem jsou teďka ty tři legendární piráti. Ty zabijeme. A máme to. Tak já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tenhle díl z pirátského Pixel Piracy. A my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.